Tak jo, přátelé, vysvětlíme si teda pro všechny solo hráče, jak si farmit dungeony a točit je furt dokola. Teď se bavím o normálních dungeonech, ne o nightmarech. Máme kolikátýho? 17. Berte to tak, že může to hned zítra být úplně jinak, ale takováhle je možnost aktuálně a spousta z nás to využívá pro ty z nás, kteří se snaží udělat 100. A já to tady využívám už asi 2 dny a funguje to velmi dobře, takže v rychlosti takhle mám Twitch mávne na YouTube. Už máme 19. Kde mi už utíká, to je šívaný. No, to je jedno, každopádně. A vysvětlíme si to velmi, velmi jednoduše. Já to teda úplně lívnu a lognu zpátky, tak aby to musím celým tím procesem projít od začátku. A je to poměrně jednoduchý. Jediný, co potřebujete, tak je jeden sigil na Nightmare. Je úplně jedno, jaký. Jeden Nightmare sigil, který nám pomůže to resetovat. Resetovat ten normální dungeon. Lognete do hry, chcete běhat od rána do večera, furt je ten samý dungeon. A uděláte si, nebo seženete si prostě Nightmare sigil, já teďka tady žádný nemám. Takže jenom v rychlosti skočím udělat jeden maličkej Nightmare. A je úplně jedno, jaký level, je úplně jedno, co to je. Úplně šuma. Pokud jste na War Tieru 3, děláte si jednoduchý Sacred Sigil, případně použijete. Já tohle to už použít nemůžu, jsem na War Tieru 4. Udělám si úplně jednoduchou 20. Tak, použijem ho, je úplně jedno jaký. Skočíme kde je, je to tady ten, boom. Skočíme k němu. Musíme se dostat do něj. Toho Nightmare Dungeonu. A to nám umožní resetovat ty normální dungeony. Koně jsou dneska nějaký pomalý. Nevím, nebo jsem přibral možná s tím levelem, nevím. Každopádně doběhneme do Nightmare Dungeonu. Celá ta myšlenka je v tom, že budete mít otevřený Nightmare Dungeon, který není vyčištěný. Jo. Udělat si 20. No, ber to jak chceš, ale buď to použiješ v Diablu, nebo to použiješ venku za jedno, ale uděláš si prostě třeba 20. Pište si to, jo, všichni si to pište. Tak, vlezem do Nightmare Dungeonu. Nejsem si úplně jistý, jestli musíme něco zabít nebo ne. Každopádně já to tak dělám. Že zabiju prostě nějaký mobky. Úplně jedno jaký. Prostě pár mobek zabijete. Víceméně hotovo. Tak. Tak, máme Nightmare Dungeon, otevřený. Zabili jsme nějaký mobky a tím jsme to jakože uložili ten stav té hry. A v tenhle moment ten Nightmare Dungeon necháme být, ignorujeme ho a zvolíme si ten dungeon normálovej, který chceme furt točit, jo. Což v mém případě je třeba Blind Burrows, protože je to pro Hota Barbara velmi, velmi příjemný dungeon. Skočíme k němu. Nepoužíváme jako Leaf Dungeon nic, prostě použijeme nové portál, dostaneme se do města, jdeme do toho normálního dungeon, který chceme farmit a točit. Dojdeme k němu. Furt ten Nightmare Dungeon tady máme otevřené, jo. A dokavať nelívnete celou hru, nebo nezměníte Nightmare Dungeon, nebo prostě nebudete dělat něco jiného, tak by to mělo, tak to bude fungovat. Dojdeme do toho normálního dungeonu. Píšete si to, doufám. Doufám, že si to Twitch chat píše. Lidi na YouTube si to můžou kdykoliv pustit. Vy si to musíte psát. Tak. Dojdeme do toho dungeonu, co chcem farmit. Koukám, že tady je Helltida teďka. To nás vůbec nezajímá. Tak. A teďka nastává poměrně už jako jednoduchá situace. Dojdete do toho normálního dungeonu, který chcete zabíjet, který chcete čistit. Kvůli XPčku nebo čemukoliv jinému, to už je jedno. A teď ho standardně prostě celý vyčistíte. Projdete ho, že jo, jaký míře. Co potřebujete. Nejsem si úplně jistý, jestli ho musíte úplně dodělat, nebo ne. Každopádně, já si skoro myslím, že ne. Můžeme to klidně ověřit. Něco málo vyčistíme. Čistíte ten dungeon, který potřebujete, který chcete. A v tenhle moment, kdy to máte hotový, nebo chcete to nějakou formou resetovat, jdete jenom do zpátky pomocí tam portálu do města. Nic víc, jenom do města. Nevycházíte ven, nevycházíte kam jinam, do města.
tam můžete okamžitě joinovat zpátky. A v ten moment je to rozetlý. Z nějakého důvodu. Já si myslím, že to je z toho důvodu, že ta hra nějak nedokáže držet solo dva jakoby otevřený dungeony najednou. A v ten moment je to rozetlý. Hotovo. Máte rezet. Jenom vylezete ven přes portál, jdete zpátky a tím to rezetnete. Vyřešeno. Takže můžete to točit takhle rychle, nebo si prostě dojdete do města, vysypete se, že jo, uděláte si prostě to, co potřebujete, jo, prodáte věci a teda, jdete zpátky, vyrezete ono. That's it. To je celý. Celá krása, přátelé, celá krása. Je to jenom pro solo hraní, jo. V momentě, kdy jste v grupě, tak to děláte zase jinak, pokud jste v solo grupě a máte nějakou svoji skupinku, tak se to zpravidla dělá tak, to je jako takový bonus, že se na vás se joinou nějaký lidi, se kterýma chcete hrát v grupě a chcete čistit solo, jakoby dungeony. A oni si dají request k vám do grupy, vy to schválíte, čistíte to a vy jako ten leader lívnete tu grupu a v ten moment můžete vyskočíte ven z toho dungeonu a hned vlezete do toho dalšího. Že jo, protože vypadnete ven z toho dungeonu, budete před tím nažem, hned vlezete dovnitř a ty zbylí lidi, se kterými s váma byli, tak zase dají request na tu vaší grupu, jakoby k vám, že chtějí hrát s váma. Nikoho neinvitujete, nikam se nepřidáváte, oni joinou vždycky na vás a tím, vlastně vy jak lívnete tu grupu a tu původní necháte za sebou, tak vlastně vy vlezete do jinýho, protože jste vlastně jakoby, že jo, nejste v té partě, kde jste měli ten save, toto IDčko. Že vlezete a oni se zase joinou na vás. Jo, takže tyhle ty dvě možnosti, jak to dělat solo přes Nightmare Dungeon a přes Town Portal a v grupě vždycky jakoby se někdo k vám joinuje a vy potom jako host, jako líder té grupy lívujete a chodíte do nich. That's it. Krása s nádherou. Pokračujem. Je možný, že to zítra už bude všechno fixlý, je možný, že ne. Berte to, jak chcete. Využívejte to, jak potřebujete a nemusíte se bát, že by to bylo nějak jako, že to není nějaký jako exploit, nebo že by to bylo banovatelný, jo. Dělají to všichni, dělá to prostě tisíce a tisíce hráčů. Každý den, celý den, takže úplně v pohodě. Tak jo.